No, to je můj nový pejsek. To je hodně na kanálu Hosič Vlogs. Já tě, pojď. No, před kamerou, super. Ta kvalita bude úplně fuj, bo prostě to točím na mobilu. Betty. Betinko. Videa si s ní nebudou, bo ji mám doma naposled, potom ji dáváme k babičce, tak asi ještě užiju, tak jsem něco chci natočit na ten YouTube. Betty, udělej sýr, se stydí, ale poslouchá na to, že je měsíc. Jak to dáš, ne? Betinko, pojď sem, Betty. Betinka se bojí, no. No, takže tohle video by asi mohlo být všechno. Můžete se klidně podívat i na mé další kanály. A budu i hrát Goatko v poslední době, tak možná i natočím. Jo, takže můžete skouknout i na Hosič Music, na kterém vůbec nic nemám, a na Hosič Games, který má v téhle době, nevím, 21 odběratelů, nejsem si jistý, 19, myslím, že je to ale stagnuté na 19. Takže čau, uvidíme se u příštího videa a čus.